jménem skupiny Integra Group všem zástupcům spolupořadatelů a donorů a sponzorů této konference, protože o peníze jde vždycky až první řady. Takže jmenovitě bych chtěl poděkovat zástupcům Moravskoslezského kraje, který je s náma v konferenci prakticky od vzniku v roce 2000, zástupcům skupiny ČES, zástupcům správy železnic, stavební správy Vrtky, ředitelství silnic a dálnic, firmy Micronics Group, EMD Deutschland a zástupcům Association for Foreign Investment. Ti všichni přispěli jak přípravě odborného programu, tak i finančního a materiálního zajištění této konference. A samozřejmě velmi si ceníme a vážíme udělení záštity ze strany Ministerstva životního prostředí a Moravskoslezského kraje. Že vás zde mohu přivítat, jakožto zástupce Moravskoslezského kraje, jménem vedení Moravskoslezského kraje pozdravím, popřát vám hodně úspěchů. Protože ten název zůstává tradiční a jedna konference, nicméně témata se stávají stále širší a modernější, to znamená, že ta konference drží trend v rámci toho současného vývoje. Takže já věřím, že za Ministerstvo životního prostředí si všechny ty témata, nebo alespoň některá z nich ochytíte a že ty informace, které se dozvíte, vám budou přínosem. Jsem byl poprvé v roce 2003, čili v době, kdy ta konference měla ve svém čísle pouze jedno čísílko a ne dvě, jak je tomu dneska. Ale svět byl teda dost jiný, i co se týče životního prostředí. A co je důležité, tak poslední zhruba rok až dva se snažíme intenzivně komunikovat, především se samosprávnými celky, s krajskými úřady a s ORPčky o tom, jak je nastaven, jak by mohl být nastaven, kde jsou problémy. Ale a jsme v koordinaci s Ministerstvem životního prostředí, abychom vlastně jakým způsobem udrželi první stanoviska EA na ty vrtkový dlouhý úseky. A také bych zdůraznil, že já považuji opravdu tu souhru sociálního, ekonomického a environmentálního pilíře za klíčovou. A myslím si, že právě železnice a vysokorychlostní obzvlášť vždycky tohleto naplňuje. Dále se nám podařilo navázat spolupráci s archeologickými ústavy, jak pražským, tak brněnským, se kterým jsme dali i dohromady jakousi metodiku nebo manuál, jak přistupovat před běžným archeologickým výzkumům těch takto liniových staveb. Je to tedy takový mix, ve kterém se ale dá najít to, co se v ochraně přírody teď děje, co se mění, anebo co se prakticky pravděpodobně v tomto roce a následujících letech bude mít, co můžeme očekávat. Aby jako banka mohla tam dát tu jedničku, to jako udržitelné, jako to v souladu, co si můžeme odreportovat jako firma, česká spořitelna, někam nahoru regulátorovi a v tom nefinančním pro nás už povinném reportu, tak to musí být v plném souladu. Pracovní skupiny, které se věnují jednotlivým tematickým celkům toho nařízení, my si je tady ukážeme, projdeme si je velmi krátce, si ukážeme, co by tak jako mohli znamenat a indikovat třeba i pro proces posuzování lidí na životní prostředí. Bych rád jsem ukázal ty specifika, které jsou spojené jako se třemi elektrárnami. Samozřejmě je to klíčový, že protože jsem jako v fotovoltaikách, kde těch možností je víc, tak ty možnosti pro mě jsou zúžený tím, kde fouká a je hodně. Je to celosvětově nejpoužívanější program v oblasti plánování a výpočtu větrných elektráren. Máme toho času asi 2,5 tisíce, nebo víc než 2,5 tisíce zákazníků, čili firm, který ten náš program používají právě zároveň. Já bych chtěl samozřejmě velice poděkovat našemu hlavnímu partnerovi, kterým je Moravskoslezský kraj, a také dalším partnerům konference, což je zejména skupina ČES, také stavební správa vysokorychlostních tratí, správy železnic, ředitelství silnic a dálnic a Micronics Group společně s EMD Deutschland. Naším mediálním partnerem byla Asociace pro zahraniční investice a odborným partnerem další asociace, tentokrát Asociace pro rozvoj infrastruktury. Takže všem těmto partnerům velice děkujeme, protože umožnili nás na naší konferenci zase posunout na další úroveň. Věřím, že do příští konference, která by měla být opět za